Původně 70. let takový hard rock pokus, který se nám docela povede. Já bych vás chtěl pozvat na náš vánoční koncert, který se koná 28. listopadu letos samozřejmě. Těsně před Vánoci, měsíc zhruba necelý. Tam budou vánoční koly, budou tam hosti, budou tam hrát Dimitri, bude tam moje dcera Marta, bude tam Peťa Kolář, Pavel Šporcl s náma zahraje na housličky. Bude to takový klidný vánoční koncert, žádný stresy, žádný nervy, prostě milí. Tak vás srdečně zveme na ten koncert. A teď tam zahrajeme písničku z roku 69. Takový odkaz rock'n'rollu. My jsme začínali rock'n'rollem. My jsme byli rock'n'rollová kapela kdysi. Ale ta písnička je typická, taková Cherry Louisovka. A na piano vám to ukáže, jak to umí Pavel Březina. Dynamit. Co nás poučí.